Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, vážení investoři. Já se zase opět po měsíci hlásím s naším pravidelným měsíčním reportem ohledně našich podnikatelských aktualit a pokroků. Tentokrát, řekněme, pozitivně naladěn, protože zdá se, velmi nadějně to vypadá, že si začínáme po těch téměř roce a půl, co jsme víceméně stavěli, budovali, takže se nám začínají plnit ty naše sny, nebo respektive řekněme velmi rázně přibližovat, takže tvrdě na tom makáme a děláme všechno pro to, aby to tak bylo, ale zrovna za ten měsíc červenec si myslím, že jsme urazili velmi velký kus k tomu, aby jsme ty výsledky, které jsme si naplánovali a spočítali, aby jsme jich opravdu dosáhli. Takže pokud posloucháte v autě nebo kdekoliv, jakkoliv, tak vás poprosím o pozornost a jdeme teda na to. Zase jako vždycky jsem ten report rozdělil do 3 částí. Ta první část budou technické novinky, druhá část budou obchodní novinky, tam se právě dozvíte ty nejzajímavější věci, ale ono je to samozřejmě vždycky všechno provázané, takže některé z těch věcí už se jich dotkneme nebo na ně narazíme trošku i v té obchodní sekci. No a ve třetí části, která bude dneska velmi krátká, ale za to velmi významná, se dozvíte ještě takové 2, respektive 1 až 2 administrativní novinky. Takže pojďme na to. Začínáme jako obvykle technickou stránkou, respektive technickou kapitolou. A jak už jste slyšeli v dřívějších reportách, nebo jste možná četli v našich aktualitách, my jsme ze zavřeného závodu Orkly, čili Hamé, vlastně Orkla koupila Hamé před lety, jsme vykoupili nějaká zařízení, která potřebujeme do naší konzervárny a byl to super kauf, protože my jsme tam koupili například zavíračky B4 KZK, které tam měly na skladě třeba za 30% běžné tržní ceny. No a tady u těchto zařízení, které jsme z toho Hamé Bzenec koupili, tak jsme zahájili jejich repase a u některých zařízení jsme ty repase už dokonce i dokončili. No a když shrneme náklady na pořízení těch jejich strojů, nebo původně jejich dnes už našich strojů, plus náklady na ten repas, tak se celkové náklady oproti tomu, kdyby jsme to pořídili za normální tržní ceny, pohybují zhruba o 40 až 50% níž. To znamená, že opravdu byla to koupě velmi výhodná. Pořídili jsme tam zavíračky, pořídili jsme tam hygienický bod pro splnění IFS standardů, pořídili jsme tam inkjety, pořídili jsme tam hromadu oděvů pro zaměstnance, pro pracovníky čisté části výroby. To znamená pláště, rukavice, holinky a podobně, různý materiál a nářadí pro sanitaci, protože tyto věci byly opravdu se v podstatě prodávaly na váhu za třeba 10novou cenu oproti tržní ceně, proto jsme vzali všechno, co tam bylo. Ale co se týče strojů, tak nám umožní maximálně efektivizovat naše výrobní postupy, protože doposud jsme například museli přenastavovat zavíračku 400 gramovou, respektive zavíračku o průměru 73 mm na výšku 200 gramů nebo 400 gramů. Teďka, když máme vlastně o 3 B4 KZK zavíračky víc, tak nám už bude stačit pár pásových dopravníků, které od plničky udělají takovou křižovatku, a bude se vlastně snadno přepínat, jestli pojedou konzervy do 200 gramové zavíračky, 400 gramové zavíračky a stejně tak u 99 mm průměru budeme snadno přepínat, jestli pojedou konzervy do 1200 gramové zavíračky nebo do 800 gramové zavíračky. To znamená, že díky těm strojům, které jsme tam nakoupili, nebudeme muset přenastavovat zařízení při změně velikosti formátu, anebo ne aspoň zdaleka tak často, jak tomu bylo dnes, co zrovna u toho KZKčka například změna výšky znamená například 2 hodiny času, to znamená při 12hodinové směně je to 6 směny pryč, což neznamená jenom o 6 směny menší produkce, ale zároveň to znamená i další hromada logistických problémů navázaných na přípravu suroviny, na skladování například zbytku směsi, zbytku díla, pokud ho v té zkrácené směně už nedokážeme naplnit a vysterilizovat. Takže jakékoliv takovéhle přestávky jsou velmi nákladné a velmi složité a proto jsme rádi tomu, že tady tyto zavíračky navíc máme a že se nám už podařilo je za tak levnou a dobrou cenu nainstalovat, respektive zrepasovat.
Další výhodou samozřejmě tady této skutečnosti je, že v případě, že by na nějakém stroji nastala porucha, tak se dá samozřejmě ten další stroj přenastavovat, tak jak jsme to dělali doposud, ale to už by bylo nouzové řešení samozřejmě, ale umožnilo by nám to neodstavit na tu dobu, co probíhá oprava nebo servis jednoho zařízení, neodstavit úplně výrobu jednoho průměru konzerv. Mohli bychom fungovat vždycky na té druhé, protože na 2 průměry teďka máme 2 zavíračky B4 KZK. Toť k repasi zařízením ze závodu Hamé. Dále pro výrobu našeho patentovaného kávového oleje ze sedliny. Tam se k tomuto tématu ještě dostanu v obchodních novinkách, protože máme tam nějaké záležitosti, které jsme zjistili od Ministerstva zemědělství, které nám sice trošku oddálí uvedení výrobku na trh, ale zároveň nám posílí naši pozici na trhu. No ale pro výrobu tady tohoto výrobku potřebujeme odparku. Velkou průmyslovou odparku, která odpaří ta rozpouštědla použitá při té extrakci z toho lógru. No a tady tuto odparku jsme již objednali, zaplatili jsme zálohu a nyní čekáme na její dodání. Takže budeme schopni vyrábět větší množství než doposud, jakmile potřebná zařízení obdržíme. Dále jednak pro splnění norem IFS, které jsou, řekl bych, někdy až iracionálně striktní, byť rozumím tomu, proč to tak je, protože normy IFS fungují, nebo norma IFS, to je právě to důležité, že tam nejsou normy, ale je to norma 1. Ona funguje tak, že pokud splňujete standard International Food Standard, což je vlastně ten nejvyšší certifikát ve výrobě potravin na světě, který my chceme i jako výroba krmiv splňovat, tak máte pravidla úplně stejná jako kdokoliv jiný. Na první pohled se to zdá logické, jako proč by měl mít někdo nějaká pravidla, někdo nějaká jiná, ale ono to moc logické není, protože z požadavku na hygienu nevyplývá, že by byl nějak jinak, že by bylo nějak různě přistupováno, ono totiž není různě přistupováno k závodu, který například zpracovává syrová vejce, vyrábí majonézu a podobné věci, které jsou vlastně tepelně neopracované. Jsou tam suroviny, které jsou vyloženě rizikové na salmonelu, na různé mikrobiologické hrozby a podobně a není tam žádný prvek, který by to ve finále zastavil nebo zneškodnil případné mikrobiologické hrozby, tak stejná pravidla, jaká jsou uplatňována na tento závod, tak jsou uplatňována i na konzervárnu, ve které sterilizujete produkt, to znamená, že všechny bakterie, co v něm jsou, tak stejně zabijete teplem a tlakem. A stejně tak jsou například taková pravidla kladena na pekárnu, která je už ještě mnohem méně riziková zdravotně než sterilizace masa a úplně někde diametrálně jinde než například výroba majonézy. Protože v pekárně stejně pracujete pouze nebo povětšinou pouze s rostlinnou surovinou, žádný zdroj klostridí nebo nějakých opravdu nebezpečných bakterií tam se nemá odkud vzít a ve finále ten produkt stejně projde tepelnou úpravou, která je teplotně vlastně ekvivalentní sterilizaci, takže to je například ještě méně riziková výroba. Problém IFS ale je, že oni vezmou normy toho nejrizikovějšího závodu a ty musí splňovat každý, jestli chce IFS. A jedno, jestli dělá tu majonézu, nebo jestli dělá konzervy, nebo jestli dělá rohlíky, nebo jestli balí jablka s hruškama a tak dále. No a abychom tyhle normy splnili, tak i v sekundární části výroby, ve které vlastně se už pracuje s hermeticky uzavřeným výrobkem. Tam není možnost, jakým způsobem by se maso v konzervě kontaminovalo nebo cokoliv by se s ním stalo. No ale aby jsme splňovali tyhle normy, tak jsme i do téhle části haly nainstalovali nové chlazení a teď teda musím říct, že jsem byl překvapen, jak tam je příjemně, někdy je tam dokonce až zima, protože 30 kW chlazení jsem sice myslel, že to je jen tak zvládne
ta pracovní místa, aby byla v té potřebné teplotě, ale opravdu tam je nějakých 1000 metrů čtverečních v té sekundární výrobě cca. K tomu tam je 5-6 metrový strop a celý ten prostor je prostě vychlazený. Takže jsme jednak udělali lepší pohodlí zaměstnancům a druhak jsme se připravili dalším krokem na to IFS-ko. Co se týče našeho kávového oleje, tak my ho neplánujeme uvádět na trh pouze jako potravinu, k čemu se dostaneme v další fázi, ale plánujeme ho uvádět na trh i jako materiál pro kosmetické použití. Kávové oleje pro kosmetické použití už se vyrábějí, ale ty se lisují z kávových zrn, takže obsahují hodně kofeinu. Ten náš kávový olej právě ten kofein neobsahuje, protože kofein jde do té kávy. Za to ale obsahuje obrovské množství vitamínu E, které je pro pokožku taky zdravé. A on má různé aromatizující účinky. Ta sedlina se dá používat jako peeling a už máme od jedné firmy poptávku na tu sedlinu, aby jsme jim ji dodávali jako peeling, takže je to velmi konkrétní a aktuální věc. Nicméně, aby jsme to mohli prodávat, tak jsme museli vyhotovit dermatologické testy, různé studie, nevím kolik, ale zhruba je to tam snad na 40 stránek odhadem. A tady tyto testy máme hotové, všechno nám to vyšlo pozitivně, takže podáváme teďka s těmito podklady, co máme žádost o registraci, aby jsme to mohli už začít prodávat například té jedné kosmetické firmě, která z toho chce dělat peeling. V návaznosti na obchodní novinky, ke kterým navážu, jsme byli nuceni, protože jsme v takovém nadějném pozitivním očekávání velmi brzkých dobrých událostí, tak díky tomu jsme byli nuceni zahájit reorganizaci našeho B2Bčkového skladu. Budeme vyvážet spoustu věcí, které tam byly uskladněné v podstatě z pohledu MTZ výroby, které tam jakoby byly víceméně dány dočasně vzhledem k tomu, že jsme ten B2Bčkový biznis nebyli schopni vyrobit, dokud jsme neměli dostatek elektřiny ve výrobě a dostatek výrobních kapacit. Až teď, jak máme od toho začátku druhého kvartálu těch 3x200, teď už 3x280 ampér a naši obchodáci i náš nový obchodní ředitel se vrhli na ty prodeje, tak teď právě začínáme ten sklad, protože odezvy máme velmi pozitivní, takže teď začínáme ten nový sklad reorganizovat a včetně nových čteček, všeho systému a tak dále, protože v blízké době ho vytížíme opravdu naplno. Další z technických novinek zase kvůli tomu IFS-ku, zároveň kvůli FEDIAFu, což jsou vlastně taková pravidla pro stanovování norem kompletních krmiv, kdy české laboratoře velmi málo se orientují v problematice stopových prvků pro splnění všech hodnot kompletních krmiv v rámci FEDIAF, tak jsme se rozhodli kvůli tomu, abychom neměli složitosti s přepočty, protože naše české laboratoře nám vždycky změřily na našem kompletním krmivu nějaké parametry, nějaké stopové prvky a tak dále, ale jestli to vyhovuje FEDIAFu, což je vlastně organizace, pod kterou spadá například Německo, Rakousko a podobně, a v těchto státech kompletní krmivo musí obsahovat nějaké hodnoty stopových prvků, které stanovil ten FEDIAF, ta organizace. Česká republika například nepatří do těch členských zemí FEDIAFu, ale my samozřejmě měříme ty hodnoty dlouhodobě a interpretujeme je potom následně, aby jsme věděli, že do toho spadáme i na ty zahraniční trhy. Nicméně je to velmi složité, protože tam jsou přepočty na určitá procenta vlhkosti a jsou tam různé alternativy a podobně, takže nás to hodně zatěžovalo přepočítávat si ty hodnoty, co nám laboratoř bez nějakého hodnotícího kritéria dala. Přepočítávat si je potom na to, jestli vyhovujeme těm intervalům FEDIAFu nebo nevyhovujeme. Proto jsme v rámci urychlení procesu, protože teď právě díky těm novým obchodním novinkám
tam bude hodně věcí, kdy my budeme nuceni třeba během 2 měsíců vyvinout nový produkt a dát ho na trh. Tak jsme kvůli tomu navázali spolupráci s jednou německou laboratoří, která se přímo zabývá hodnotícími stanovisky podle FEDIAFu, včetně doporučení. To znamená, že my nebudeme, a druhá věc je, že jsou schopni udělat rozbor během týdne a půl a ne během 2 měsíců, tak jak naše laboratoř, se kterou jsme to dělali doposud. Takže my během týdne a půl budeme schopni dostat rovnou vyhovuje, nevyhovuje u nějakého prototypu vzorku a jestli nevyhovuje, tak máte tam málo zinku a dejte tam zinku o 5 mg na kilogram víc. Takže hned víme, čeho přidat, to můžeme zařídit, anebo v případě, že by byl problém narychlo upravit premix, tak se dá snížit vlhkost, ať je tam koncentrace té pevné složky vyšší, mezi tím třeba upravit premix na další várku a můžeme fungovat velmi, velmi flexibilně. Potom další záležitost, kterou vlastně řešíme teď velmi aktuálně. My už máme v podstatě předslíbený listing na naše nové Louis kapsičky, které zatím ještě nemáme v sortimentu, ale my už jsme objednali obaly kapsičky. Mám na mysli ty prázdné kapsičky, do kterých to budeme plnit a v nich sterilizovat. A díky Bohu a díky našemu novému obchodnímu řediteli se nám podařilo vlastně dosáhnout v podstatě předslíbeného listingu do, nebudu říkat ještě přesně kam, ale do největších sítí, které, když si představíte největší sítě v Česku, tak se pravděpodobně trefíte. A my sice máme stroje, na kterých ty kapsičky jsme schopni vyrábět a vyrábíme, nicméně máme přislíbené i nějaké tendry do těch sítí, které působí i v Česku, ale v rámci celoevropského využití. A v tom případě by nám ty stroje, co máme teď, nestačily a proto jsme zahájili jednání a výběrové řízení i na kapsičkovačku, která by dokázala až 15 000 kapsiček za hodinu. A zároveň dokáže plnit nejen hotové kapsičky, ale dokáže si z folie sama ty kapsičky skládat a tavit, což je obrovská úspora, protože hotová kapsička prázdná 300 gramová stojí třeba 3,50 Kč a pokud se skládá z folie, tak stojí třeba 70 halířů. Takže je tam sice obrovská investice, vyjde to včetně i té Vemac konzervové plničky, tak se už bavíme zhruba skoro o 2 milionech euro jenom za tady ty 2 plnící stroje. Ale právě proto i děláme ten nábor nových akcionářů. Každý se může stát naším investorem, koupit si naše akcie a stát se vlastně spoluvlastníkem i tady těchto strojů, ale to není podstatné. Podstatné je to, že se stane spoluvlastníkem nebo vlastně člověkem, který má právo na podíly na zisku, který právě mimo jiné tady tyto stroje budou tvořit v těch prodejních kanálech. Takže toť, co se týče kapsiček a kapsičkovačky, do těch českých sítí to zvládáme a budeme dělat všechno pro to, aby jsme vyhráli i ty celoevropské tendry, ale na ty už potřebujeme potom mít tady tenhle kulomet, který to střílí opravdu ještě rychleji než Baťa cvičky. Nevím, jestli Baťa udělal 15 000 cviček za hodinu, ale myslím si, že ne. Toť asi všechno z technické sekce z dnešních novinek. Pojďme na tu obchodní sekci. Máme novinku další krásnou z července. Dosáhli jsme produkčního rekordu. My jsme doposud ty naše spočítané kapacity 40 000 konzerv za den neplnili, protože, jak jsem říkal, neměli jsme ještě dokončené ty díly, které jsme drželi předtím na holdu. To vždycky nějakou dobu trvá. Od té doby, co můžeme slíbit, že teď už zodpovědně ano, dokážeme to vyrobit, jdeme na to, tak ty firmy neřeknou OK, pošlete nám fakturu a zboží objednáváme okamžitě, ale nějakou dobu to trvá, než se ta komunikace obnoví, než se obnoví vývoj toho produktu
než se to rozhodne a teda. Nicméně obdrželi jsme už objednávku od Contipetu z Izraele, což jsou celokontejnerové objednávky 40 stopé, takže jsme vlastně zahájili ten test té produkce právě na tom sortimentu Contipetu Izrael. A podařilo se nám za jednu směnu udělat skoro 21 000, což by kusů 400, což by vlastně odpovídalo 42 000 za celý den, takže ještě nám vlastně ta kapacita vychází o kousek víc, než kolik jsme testovali. Samozřejmě není to kapacita, která by se dala držet úplně neustále každý den. Je potřeba dávat nějaký čas na údržbu a tak dále. Protože existuje přísloví, pokud nenaplánujete svému zařízení údržbu, tak vám vaše zařízení naplánuje odstávku. A to bychom neradi. Takže je to kapacita, kterou jsme schopni držet a děláme všechno pro to, aby jsme ji drželi stabilně co nejvíc, ale prostě někdy je potřeba nějakou údržbu provést. Není možné počítat, že by se to dělalo 30 dní měsíčně tolik. Toť teda ten Contipet Izrael a na to navázaný produkční rekord, který vlastně nám potvrdil, že máme ještě vlastně vyšší kapacity, než jsme mysleli. Co se týče kávového oleje, já už jsem na to trošku narazil v té předchozí technické sekci. Nám od ministerstva zemědělství přišlo vyjádření, že je náš kávový olej ze sedliny potravina nového typu. Nebo teď už se to myslím jmenuje nová potravina. Kdo neví, co to je potravina nového typu, tak je to takové absurdum přicházející z Bruselu, kdy se, myslím, že v roce 2018 v Bruselu dohodli, že jakákoliv potravina, která se v hojném množství nebo v častém užívání, nebo jak to tam je formulované, nepoužívala před, tuším, 31. květnem 1995 na území členských států Evropské unie, což absolutně nerozumím teda, jak jsme mohli přežít do toho roku 2018, než to přijali a nevím, jak stanovili zrovna ten datum dokdy, že se musela ta potravina hojně používat na území členských zemích Evropské unie, ani nevím, co znamená hojně a co znamená nehojně. Každopádně každá potravina, která se do tohoto data nebo před tímto datem hojně neužívala na území Evropské unie, tak, že se považuje za novel food, respektive potravinu nového typu. A to znamená, že se nesmí uvádět na trh jako potravina, dokud nebude registrována. Takže my jsme zahájili první kroky k registraci, aby jsme mohli tady tento kávový olej uvádět i na trh jako potravinu. A tam není důvod, aby byl s tím jakýkoliv problém, kromě toho, že se to prostě časově protáhne, nevíme o kolik, ale děláme na tom okamžitě, jak jsme dostali tady tohle stanovisko, protože my jsme se k tomu stavěli tak, že olej vždycky byl, káva vždycky byla, nicméně tam jsme byli šokováni tím, že například Olma třeba, závod z Agrofertu, takže údajně dali chia semínka do jogurtu, a oni jim oznámili, že to mají taky registrovat jako nějakou kombinaci nového typu, že prostě ano, chia semínka sice byly a jogurt sice byl, ale jogurt z chia semínky nebyl. Takže i tohle si museli zaregistrovat údajně, takže my registrujeme. Nicméně, kromě to zdržení je samozřejmě nepříjemný faktor, ale má to jeden velmi, velmi příjemný faktor. Zatímco ochrana formou patentu funguje tak, že v případě, že by někdo porušil naše právo výsadní na výrobu tohoto výrobku, tak my bychom museli ho vyzvat, on nepřestane, dáme ho k soudu, dáme na něj žalobu, soud vyhrajeme, soud ho, nebo s tím rozhodnutím soudu, potom můžeme jít on se případně odvolá, tak může jít ještě jeden soud, a s rozhodnutím soudu potom, který vyhrajeme znova, tak můžeme jít na místní potravinářskou inspekci nebo na místní dozorový orgán v té dané zemi, kde to porušil a oni mu to zatrhnou. V případě, že to zaregistrujeme jako novel food,
což už jako na tom děláme, takže to zaregistrujeme, tak máme na 5 let na všechny země Evropské unie okamžitou ochranu toho, kdyby to uváděl na trh kdokoliv jiný, tak nemusíme jít přes soud tak jako s patentem, ale stačí se obrátit okamžitě s tím registračním protokolem, že jsme to zaregistrovali my, takže stačí se okamžitě obrátit s tím registračním protokolem na příslušný dozorový orgán v dané členské zemi a oni jim to okamžitě zatrhnou. Takže vlastně už teď máme tu ochranu patentem, která by byla jenom zdržení v tom procesu. Jo, ale tím pádem to nemůže ani nikdo jiný jakoby z logiky věci registrovat, protože by mu to k ničemu nebylo. A zároveň to budeme mít registrované tímhle způsobem, takže to máme dvojnásobně nebo budeme mít dvojnásobně chráněné a mnohem efektivněji. Takže já to považuji za pozitivní novinku a děláme na tom. Potom další novinka obchodní, kapsičky Louis, přislíbená listace do největších sítí. Vlastně designy už máme hotové, pracujeme na tom, aby jsme je měli co nejdřív tady. Začali jsme vyrábět a uvedeme je jak na svém e-shopu, tak samozřejmě i do těch sítí a do dalších prodejen. To už jsem ale říkal. Potom k nám nastoupil 1.7. náš nový obchodní ředitel, což je člověk, který dlouhá léta, 23 let, pracoval s největšími sítěmi, právě sítě jako Makro, Albert, Lidl, Globus a tak dále. Plus funguje samozřejmě i s našimi profesionálními sítěmi z e-shopu, s distributory a podobně. Naskočil do procesu velmi rychle a velmi energicky a právě i díky těm svým kontaktům si myslím, že máme ten měsíc červenec 2024 jako naším rekordním měsícem, co se týče posunů v B2Bčku. Tam jsou opravdu kroky, které se nám doposud nepodařilo. Samozřejmě jedna věc, která k tomu vedla, tak jsou kontakty toho našeho obchodního ředitele, ale druhý důvod je fakt, že během května vlastně byl ten veletrh Interzo a poté, co ten náš nový obchodní ředitel obdržel tady tyhle kontakty z toho veletrhu Interzo a začal se svým obchodním týmem na tom pracovat, úkolovat svoje kolegy, kontaktovat ty zákazníky, tak i ty starší projekty, které už byly z předchozího Interzo, které už jsou dlouho na holdu, tak ty projekty z Interzo 24, tak i jeho kontakty v sítích a podobně, tak způsobili to, že máme momentálně rozjetých snad nějakých 5 nebo 7 opravdu megaprojektů, které dej Bůh, ať dobře dopadnou co nejdřív, ale v podstatě jsme tam ve fázích, kdy je to vlastně v přípravě, že ano, děláme designy, děláme toto, máme k vyplnění listační tabulky a tak dále. Takže proto jsme i přistoupili k té reorganizaci toho B2Bčkového skladu, protože čekáme, že v brzké době ho zasytíme o 100% víc, než jak je zasycen teď. Potom jsme obdrželi další poptávky a další už konkrétní realizace produktů nebo konkrétní kroky směřující k finální realizaci projektu na privátní značky v Izraeli, kromě toho Contipetu, takže opravdu ten problém zastavení dovozu zboží z Turecka do Izraele je cítit a pro nás je teda cítit v pozitivním směru, protože s poptávkami z Izraele se roztrhl pytel. Je pravda, že jsou to poptávky teda na levné produkty, ale zase při těch větších kapacitách jsme schopni už brát prostě plechovky i za nižší ceny a jsme schopni si tam udržet nějakou marži, aby nám to nějak vyšlo. Kdyby jsme dělali výhradně ty levné věci, tak bychom tam měli problém dosáhnout v plánu třeba těch zisků, které plánujeme. Samozřejmě neděláme věci, na kterých bychom prodělávali, ale máme to spočítané tak, aby jsme tam udělali koktejl ideálně těch vysokomaržových i nízkomaržových věcí tak, aby nám to vyšlo, aby jsme směřovali k těm ziskům, které máme ve svých plánech. Takže toliko k B2Bčkovým prodejům a máme jednu fantastickou zprávu na závěr obchodní sekce.
Teď vás budu trošku napínat, protože odbočím k tomu, že nebojte, administrativní už bude krátká. No ale skvělá zpráva z té obchodní sekce. Je to zhruba rok, co jsme začali šlapat do našeho e-shopu, respektive do našich e-shopů, což máme vlastně louis.pet a máme je v České republice, na Slovensku, v Rakousku a v Německu. A po zhruba roce se nám podařilo dosáhnout toho, že ty e-shopy už nepálí peníze, ale vydělávají. My tam máme sice, a už jsme avizovali, i před Vánocema obrovské nárůsty obratů a to platí, ale samozřejmě v každém začátku biznisu je normální, že my nejdřív potřebujeme ty klienty od někud najít, že jo. My potřebujeme zafinancovat marketing, ve kterém jsou obrovské náklady, obrovské peníze, protože najednou z nuly jsme přišli k tomu, že tak a my chceme prostě dělat nějakých 10-20 tisíc objednávek měsíčně minimum. Jo? A tam ještě nejsme, ale z nuly vlastně jsme museli vybudovat tady tohle klientské zázemí, protože nikdo vlastně Louis do té doby moc neznal. Znali ho třeba ze Zvěrokruhu, znali ho třeba z Hornbachu, ale kdo něco udělá pro naši značku? Ve finále jenom my. Takže jsme vlastně za ten rok z Greenfieldu, nebo jak se to řekne, prostě odnikud, dokázali vybudovat nějakou tu klientelu zákazníků, nějakou tu základnu, kterou samozřejmě dál rozšiřujeme. Akorát teďka my už rozšiřujeme takovým způsobem, že do toho jenom nesypeme peníze, a neroste nám to takhle jako tak, když někde ta úroveň, co se do toho musí sypat, aby to rostlo, je výš, ale jsme už ve fázi, když vezmeme všechny náklady materiálové na produkt, vezmeme všechny náklady na expedici, na distribuci, na všechno, vezmeme všechny náklady na marketing, na provoz e-shopu, prostě komplet všechno, co se týká materiálu v produktu, a co se týká celého provozu e-shopu, včetně logistiky a tak dále, tak nám vychází na e-shopech EBITDA okolo 17%. A my v našich plánech očekáváme EBITdu 25 až 30 na celé firmě. Takže v B2Cčku my už jsme už jsme se dostali do toho, kde jsme to chtěli mít, že B2Cčko, nebo co je samozřejmě nezbytné, aby bylo, že B2Cčko bude celou tu matku firmu krmit a držet a chceme, aby dokonce B2Cčko jí dokázalo celou uživit. To ještě samozřejmě zdaleka není, ale já věřím, že se do toho do roka dostaneme, protože když jsme do roka se dokázali dostat do provozního zisku e-shopů na 17%, tak dokážeme i tohle. No a my jsme to zvládli prostě za nás za rekordně krátkou dobu a já to považuji za obrovský úspěch. Co se týče B2Bčka, tak tam to ještě takhle na tom nejsme, protože v tom B2Bčkovém sektoru přepočítáváme všechny náklady na výrobní závod, takže ty materiálové vstupy právě jsou, nebo u toho B2Cčka počítáme jenom ty materiálové vstupy do nákladu na výrobek, protože tam je to poměrně objemově vůči výrobě B2Bčka podstatně míň, takže tohle je spravedlivý přepočet vlastně mezi to B2Bčko a B2Cčko. Ale v tom B2Bčku jsem vám už řekl, co se tam děje nového, takže já tam o to strach taky nemám. Toť asi všechno, co se týče těch obchodních novinek a já se posunu k závěru dnešního reportu a to jsou administrativní novinky. První z administrativních novinek je, že jsme uzavřeli uzávěrku za rok 2023 za mateřskou firmu Alemar Food Group AS a teďka budeme mít příští týden valnou hromadu, na které budeme schvalovat rozdělení dividend a už za ten první rok nám to vychází nějakých 10,26% z investice 100 000 korun na jednu akci. Je to vlastně způsobené tím, že
že už ta mateřská firma je nějakým způsobem v zisku, protože ona půjčuje těm dceřiným firmám a samozřejmě musím půjčovat za takový úrok, aby jsme drželi tu mateřskou firmu v zisku, a jakmile budou i ty dceřiné firmy v zisku, tak potom se i zisky těch dceřiných firm budou přesouvat do té mateřské firmy. Zároveň já v začátcích tady, dokud se nedostaneme k nějakým těm plánovaným podle naší dividendové strategie 18% se vstupní investice ročně, tak alespoň pro tento rok určitě jsem se rozhodl se vzdát i svých dividend ve prospěch investorů, protože my máme zájem na tom, aby byli s námi investoři spokojení a aby jsme co nejrychleji prostě dostali tu kapsičkovačku, plničku, všechno náčiní, nářadí a tak dále a mohli jsme co nejdřív vyrábět a vyhrát ideálně ty evropské tendry a zasypat prostě Evropu naší produkcí a taktéž postavit výrobu nebo odstartovat pořádnou výrobu vysokokapacitní toho kávového oleje. A k tomu prostě vás jako investory potřebujeme. Toť k valné hromadě. No a obecně, co se týče investic, jak už jsem říkal minule, samozřejmě jedna věc je investice dluhopisová, kterou jsme začínali náš projekt, protože velmi těžko se nabízí akcie něčeho, co ještě neexistuje. V podstatě nezní to příliš důvěryhodně, když by člověk řekl, že dobrý den, my bychom potřebovali vybrat 500 miliardy na akcích, protože máme nápad, a ten by mohl vypadat tak a tak. To jde dost blbě, ale ve fázi, kdy vlastně už jsme někde v nějaké třeba polovině cesty cca, kdo ví, tak máme opravdu dost co za sebou ukázat a dost čím se předvést, tak je už samozřejmě i snaží ty akcie nabídnout a prodat, ale hlavně proč jsou akcie zajímavější pro investora nebo respektive v čem je my považujeme zajímavější pro investora než dluhopisy. V případě, že koupíte dluhopis a má například na sobě úrokovou sazbu nebo výnos 10%, jaké mohou nastat scénáře? Buď to firma vydělává, nejčastěji bývá, že vydělává víc než těch 10%, takže mohla by dát i vyšší úrok. Zhruba v 10% ze všech dluhopisů na světě je, že je tam nějaký problém, třeba odklad splatnosti nebo něco, ale občas se může stát v menšině, že vydělává firma míň než těch 10%, no a potom v nejméně pravděpodobné variantě se může stát, že vydělá přesně tolik, že může dát jenom těch 10%. V případě, že ta firma vydělává tolik, že nemá ani na těch 10%, tak potom je investorům skutečnost, že to mají pevně dáno na papíře a není tam podíl ze zisku a tak dále, ale je tam pevná, jasná, jistá hodnota, včetně pevného, jasného, jistého datumu, tak se to stává téměř bezcenným, protože to platí v případě nějakých efektivních vymáhání nebo v efektivních insolvenčních řízeních a tam jsou jako velmi nízká procenta uspokojení takovýchto řízení obecně všude v České republice a myslím si, že i v Evropě. A to se netýká samozřejmě jenom dluhopisů, to se týká všeho. Jsou to situace, které jsou méně časté, jsou menšinové, ale v podstatě ten fakt, že je to pevně napsané na papíře, neznamená, že by to něco reálně garantovalo. Potom situace, že by firma vydělávala přesně tolik, aby tam bylo těch 10%, tak ta je prakticky nereálná, ta je velmi málo pravděpodobná. No ale nejpravděpodobnější situace potom je, že firma bude vydělávat víc. A vlastně to, co si půjčila, tak dá za to co nejmenší úrok může, co nejdřív to vyplatí, to je taky důležitá věc, protože v momentě, kdy se biznis rozjede rychle, tak vyplatím ty dluhy logicky okamžitě, abych nemusel platit úroky. No ale výhoda akcí je, že v případě, že se rozjede ten biznis nad nějakou tu hranici, kterou byste měli nad dluhopisem, tak už dostáváte vlastně celý ten růst nad tím,
v závislosti na tom, jak se tomu biznisu bude dařit a stejně tak vám ani nikdo nemůže tu akci vzít, nemůže vám ji vyplatit. Vy jste prostě zainvestovali do biznisu, kterýmu se daří a je to vaše výhoda. A v případě, že se ten biznis zvedne 1000násobně, no tak potom tu akci třeba nechte a pobírejte 1000násobné dividendy, anebo ji prodejte a získejte na ní 1000násobek toho, ale je to prostě váš majetek a není možné, že v případě, že to nejde, tak je problém. A v případě, že to jde, tak to vyplatím a už nic vlastně svým investorům platit nebudu. Potom se samozřejmě můžete ptát, když vám vysvětluju, v čem je výhodnější ta dividenda, než respektive dividenda z akcí a nákup akcí a investice akcí, v čem je výhodnější než dluhopisy. No samozřejmě pro nás to má v první řadě likviditní výhodu přejít na ty akcie a to znamená, že v podstatě ty stroje, o kterých jsem tady mluvil, kdyby jsme přešli na variantu akcí, tak v podstatě za první rok toho, co by jsme, no to ne, to jsem přehnal hodně, ale třeba za 2, za 3 roky, ale hodně by nám to ulehčilo, tak ty stroje, o kterých jsem tady mluvil, tak by jsme velkou část těch zdrojů, co prostě jdou fixně na úroky předtím, než máme ještě uzavřený výsledek hospodaření a podobně, tak bychom ty stroje měli dřív, protože vlastně platíme tu dividendu poté, co se uzavře výsledek hospodaření, poté, co se určí zisk, vytvoří zisk hlavně a poté platíme tu dividendu, o kterou do budoucna já strach nemám. Jo? A vidíte, že i v současné době už je značná. Nicméně platíme to vždycky poté, co vytvoříme produkci. To je jedna věc. A druhá věc je, pro nás je to účetně podstatně i hezčí i pro případ nějakých bankovních financování, dotačních programů a podobně, protože máme potom mnohem větší procento vlastního kapitálu vůči celkovému kapitálu, než v případě dluhopisů, protože dluhopisy jsou vlastně cizí zdroj, zatímco akcie se propisuje vlastně v případě primárního úpisu se propisuje do základního kapitálu plus do emisního ážia, což jsou vlastně vlastní zdroje. Takže z těchto důvodů pro nás akcie, proto jsme přešli na tento způsob, ale pro vás jako pro investory, pokud nevíte, že budete potřebovat peníze za 2 roky například na koupi nového bydlení, to potom akcie by byly méně výhodné než dluhopis, ale pokud hledáte investici s dobrým potenciálním budoucím zhodnocením, tak rozhodně za nás akcie, protože v případě, že se realizují tady tyhle věci, ke kterým máme nakročeno a které plánujeme, tak nebudete dostávat jenom těch 10% třeba, ale celé to všechno, co je nad tím, co se v budoucnu vydělá a ty budoucí možné dividendy máme stanovené našimi interními pravidly, aby směřovali k 18% nebo výš. Podle hospodářských výsledků, ke kterým ale směřujeme. Takže já vám děkuju. Dneska toho bylo dost. Jestli máte jakékoliv otázky, tak klidně pište na můj e-mail kostal@lemarfoodgroup.cz nebo se ozvěte klidně prostřednictvím webu. Já vám díky za pozornost a děkuji za pozornost a že jste to dokoukali a doposlouchali až sem. Mějte se fajn, no a na konci prázdnin se uvidíme znova. Prázdniny jsou fajn, tak doufám, že to neuteče tak rychle, ale že doufám, že budeme mít ještě víc témat a hlavně těch pozitivních a obchodních a realizačních. Takže díky, mějte se fajn a naschle.